Ale předání. Dnešní video bude trošku netypický, bude to double u tyhle ty firmy. Bude to opravdu dvojitý předání, protože někdy se mi stane, když je předání a je tam hodně účastníků, hodně hlasů a já to nechci nějakým způsobem vymazávat, že to video je krátké, já musím trošku více stříhat. Takže dáme si jak předávku z tyhle ty série a pak ta samá firma o 20 km vedle a pouze předávku. Mřížka dobře nainstalovaná. Jo, vždycky tam jsou dodatečné ještě vruty. Pěkně. Jo, takhle z oktávky tahat bylo, jo. Dobrý. Ten parapet. Jo, udělaný dobře. Zatřený, doťupaný. Našlapný, nerezový, pěkný. Jo, je tady. Pěkná práce. Jo, tady je nějaký malý poškození, ale předpokládám, že tady bude terasa. Která to zakryje. Jo, to bych nechal bejt. Řešil bych. Jo, tady pěkně. Hromo. A prosto v pohodě, vnitřek. Lišty. To vyšlo zajímavě, nevyšlo to do rohu. Ale mohli to hoši udělat do rohu. Ale neudělali to do rohu. Jo, mohli si to de facto napříjme do rohu. Neudělali to. Nevadí. Odšalovat. Očistit od pěny, tady se hodně pěnilo, tam je zalískaný, má poměrně enormní přesah, ale svým způsobem to není na škodu, stejně to zakryje ta terasovina. Tady se nám to zvedalo. Mřížka dobrá, naprosto v poho, v barvě, konečně super. Bílá je bílá, fantracitu tmavý jsou vždycky, jak já říkám, za odměnu, tady dobře. Tak, co máme tady, ale to není potomítková krytka, ale s tím způsobem si nemám problém, hele, nemám, jo. Já myslím, že v pohodě, že to je v pohodě, jak to hoši dotáhli. Tam rozhodně nic nebude týct. Co vždycky může týct je ta plastová krytka, jo? Plast versus plech. Tam to prostě může týct. Jo, jsou takový trošičku. No, dobrý. Vždycky důležitý ze spoda. Jo, ze spoda mám prostě v pohodě, když se na to podíváte. Jo, sokol je krásně dotáhnu tady. Není tam žádná mezera. Jo, dodělávaný sokol, dobře. Jo, i to dodělávali, vidím to. Dobře, to je udělaný. Jasně. OK, jednoduchý rozvajíč. Spára nahoře prostě vybíhá u toho okna poměrně brutálně. Tam už to chce zaakrylovat, no. Tam už s tím člověk nic neudělá. Vidíte to jako já. Tady se děje normálně něco jako úplně až nezdravýho, jo. Co tam je? Oni tam správně dávají těsnění. Vypadá to, že ta lišta ukončovací, tady ta potvora, takže není dokotvená tady v těch místech, jenom na volno. Sádrošek k tomu přitáhnutej, ta stěna trošičku má tendenci asi vodit, nebo to okno, a tady normálně se objeví takováhle mezera. To je hustý. Jo, tady si pohrali dobře, je to dobrý, jasný.
pěkný sprcháč. I prostě je o tom jako žádná... Když tady budou ty sádra krotanáře, už je ten parapet mohli poladit. No, se jim tady nějak hnul, jako to vypadá úplně. Dorazí to, no, ale tam je jenom prostě tvrdý doraz, jakoby nahoře, který to zabrzí, tenhle stén, ale tichý doraz jako takový tady vůbec není, no, šáde. To lištování moc pěkný teda. No, ta sádrokrotanáře měla prostě... A já bych se takhle neměl dívat, no. Já se vždycky musím dívat kolmo. A kolmo, když se podívám, tak to je v pohodě prostě, no. Jo, spodek pěkný. Tady to je taky, u toho HS Portalu to je divný prostě, jo, jako spára 0-0-0-0-0 a najednou šup a dole se rozevírá jak prase, ale se na jejich obranu, jako to dopojení tomu HS Portalu, jo, ty 2 mm pod tím, to ještě beru, to je naprosto v pohodě, to je pěkná práce. No, to je v pohodě. Tady jsi měli ty revizní výška, že jo, plasťáky. Ne. Ano, super. Tady pěkný, tady není co? Koukám, antenní taška tady na vás kouká ještě, jedna. Maluju strašně dlouho, no. Hele, velice dobře jsou ty připravené lišty. Já vidím ten akrylát, jak tam je připravený, to je absolutně taková čistá práce. Líbí se mi. To je pěkný, to je fakt pěkný. Jo, to lištování, to je nádhera. Rohy jsou pěkný, nikdy nic nevybíhá, skoro, a páska trošku. Krásně ve spálu tohleto. Hele, můj oblíbený, jo, HS Portal, jak nám vyšla podlaha. Myslím, že dobrý. Jo, tak je cílišta je nutná. A když to otevřeme, je v provozu, že jo? Jo, tak. Vlastně, no, Vejškově super. Vejškově se to krásně potkalo. To je opravdu, dá se říct, úplně super luxusní práce. Sice by ta podlaha mala ještě o 2 mm níž, už by byl těžký hnidopich, ale pěkný, no, pěkný, to se potkalo úplně paráda. To je pěkný, tohle to je taky super. Jo, tady bylo nějaký těžký násilí, koukám. Teda, a to muselo být teďka, po výmalbě, v rámci kompletací. Jo, teď možná trošku něco, no, ty elektrikáři. Jo, to se taky moc nepovedlo teda, ale no, to bych jim to napsal, to bych chtěl trošku opravit. Ok, dveře, nevycházím z údivu, opravdu pěkná práce. Teda, to klobouk, no. Takže plyňák. Super, tady jasně není co, to je dobrý, co to líbí. Máme popsaný rozvaděč, paráda, super. No,
Jo, tady s tím sloupnem jsem se vyřádil teda. Jo, on to vidí, ale prostě on si nic neudělá. Jo, prostě to musí vidět už od dveří prostě, a neudělá si nic, no. To je ty káři, to je maso, prostě to, aby ten malý stůle to všechno opravoval po nich. Jasně. Tak, obkladač. Ty vrchy jsou, to je vždycky problém. Ty vrchy. Jo, skončí obklad a začne vlastně strop, že jo. A tady ten styk, a ten musí být precizní. No a tady to je bída teda. No i ten malíř teda nebyl precizní, jo, že se mu tam, ta malba mu tam jakoby šilhá a špatně se to zalepil. Jo. No a ty vrchy budou muset spravit uši. To je... A dveře se nám od zavírají, že jo. Tak se jim křivděl těm montérům, sakra. To se jim křivdilo. No a podíváme na obkladače. Lištovačka pěkná, o tom jako žádná, je to nerezovka. A vždycky, když on řeže vlastně ty výkusy, jak se pozná, jak řeže. No. Je to takový ještě průměr výřek. Jo, vidíte to, jo. Jako není to, jenže on nikdy, já se s tím obkladačem o tom bavím, jo? On říká, já můžu mít sebe přesnější prostě nářadí, ale jakmile ten obklad je trošku ošizený a ta glazura je strašně tenká, tak mi se to prostě začne oštípávat. Jo, a s tím vůbec nemám šanci nic udělat. Ale myslím, že dobrý, jo. Myslím, že dobrý. Určitě ten vrch by měl zadělat. Spát je pěkný, o tom jako žádná. Tady to je krásně ještě nakloněný, to se mi líbí. No, dobrý to je. Dobře to udělali, tady to krásně napasovali, tady pak, já vám to video samozřejmě pošlu, tady chybí spárovačka, tady je vyk... No, tady se s tou zásuvkou to udělali pěkně teda, to klobouček, no zase, hele, sádel kartonáři nahodí za to, nedobrouštění prostě, a ten malý, on s tím už jako nechce, nebo nechce nic s tím moc dělat prostě, no. Jo, ale krásně teďka osvětlený všechno, to je paráda prostě, jo, ty si vypadají pěkně, ty sádel kartonáři nejsou špatný, jo, jsou dobrý. Takže nám to vypraskává, koukám ten roh z nějakého důvodu. Ale já bych si nic nedělal, já bych to nechal být. Jo, rok, abyste v tom bydleli a procesy jsem pozval, aby prostě udělali... Lec to pro boha. No to je masakrální, jsem ještě neviděl. Prostě, co tam může být? Zajímavý. No. Tak, hlavní koupelna. Se podívám ten spát, jo, ten je pěkný, to vypadá dobře, je to dobře udělaný, krásně nakloněný. Tady to je pěkný, tady není co, vypijeme na vanu, jak vyšla. Jasně, vana je zapuštěná pod obkladem. Jo, tady to je pěkně, taky zařezávačka pěkná, ty rohy se povedly. Ale jo, líbí se mi to. Pěkný. Akorát to dopovědní. To je jediné, co bych to mal se vytknout. Jako jinak opravdu klobouk. No. Protože tohle to je ten ostuda prostě. Takhle zakončila ten sokl. A přitom to moc není, to vezme jenom akrylový tmelák, už se s ním vyhraje, že jo. Pojďme hodnotit. Hele, za mě u toho prvního, oni ty chyby jsou prakticky, dá se říct, spojitý. Jo, sádro kartonařina, výmalba, není tam nic dramatického, co bych, jak bych to řekl, co by nebylo převzetí třeba, jo, že by, já nevím, chyběl tepelko, nebo prostě něco takového zásadního, což ještě uvidíme v covidových realizacích. Mám tam ještě, myslím, že dvě videa, kdy firma předávala prostě bez tepelka a řekla, hele, no prostě časem bude, jo, časem bude. Myslím, že i tohleto video bylo předávané bez tepelka. Nicméně, za mě spokojenost, trošku mi tam vadil místo malokání takový trošku bordílek, ale vím, že teďka firma už uklízí uklidovkou, takže i tohle to má vyřešený. Firma nedává hasicí přístroj, požární, hasič vám dá. Jo, takže to je vždycky prostě, já to nepochopím tohleto. Stavíte dům za 5, 6, 7, teďka jsem dozoroval dům, který byl za 10 mega. A klient při předání, respektive já jsem se při předání zeptal, a kdy hasicí přístroj, a firma řekne, není ve standardu. Nezvolili jste si ho. Jo, čili firma vám postaví dům za 10 mega a hasicí přístroj 12 stovek, nedostanete.
Jo? Bez něj nedokážete skladovat. Jo? Je to povinná výbava, někde potřebujete i dva. Ještě možná taková odbočka u ty druhé realizace. Ta byla, myslím, že stavěná, když přišel covid, nebo dokonce když přišla Ukrajina. A byl tam plynový kotel. A firma se strašně bránila prostě tomu plynovému kotli ho prostě vodem dát. Klient říká, hele, já si ho prostě demontuju, nebo nedávejte mi ho tam, pozměníme štítek a dejme tam prostě třeba elektrokotel, tepelko, něco jiného. A firma se strašně bránila, úplně nepochopitelně, jo, prostě víc stříc klientovi, aby trošičku pružnější u těch větších firm, bývá problém. Doufám, že vám ty neřádi tady nevadili s křikem na pozadí. Z mé strany to je všechno, mějte se hezky a dřevo, stav vám zdar.